wyrzucę, ale my mówimy za siebie. Let's go.
Jestli je to konec, nebo jako jestli je to jenom mezi, jako, mezi písničkama, nebo jestli je to jako ending úplně, nebo jestli to jako spojuje. A to já taky ještě nevím, jak to kluci udělají. Nebyl to konec. Nebyl. Kajn problém, můj brácha Abel. Já ve váhu rád, není důvod se brát. Hora syna, kde ubytuješ syna, jen proto, aby tu nějaká kultura byla. A zpěla, kdo já vím, co jsem já, nějaký další obyčejný mesaja. Jsem prezident, protože jsem kura vážen, od zadáha neměl se důvod si důvod všem. Žen satanový kruhu, za každý kruhu na všem. Roštáky, kvát, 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 kvát,
ale jsme to všechny byl šťastný. Kdyby kápu prostě, že ten kůj patří pravý rovný, že si to ze popelu babi přes, že si těch do ruky na hlavě koruna. Kdo si jí pátají, mám jeho si kůj. A teď jste si, protože ten kůj patří, on se zavrhal, já měl se důsi, ale šest, že za ta nový dobu, na každý koruna, šest korun, ono na ti, někdo mě záleží. Děkuji vám, mějte se.